To jest dla Bejka. A větší je než tenhle? Proč to nestopíš hned? Do prděle. To nesmíš nechat stopy. Doma nemůžem. Vy se tady věříme, doma nemůžem.
zkusí to! Škoda. Hodně to na autu. Běž, běž, běž! Dámeš mu to! Je ono! Prokope, kopni to do autu! No, dobře jsi to myslel. Watch out!